Dar, tady Duke, vítám vás u svého nového spotlightu. Tentokrát tady máme hru Dungeonborn. Jak vidíte, je to Early Access, verze 1.0.0.48. A jedná se v podstatě o takový dungeon crawler s extrakcí z mapy. Čili kombinace nějakého klasického RPGčka s motivama extraction shooterů. Dalo by se to tak říct. V podstatě máte svůj charakter, s kterým se spavnete někde na té mapě, vybíráte tam loot, zabijíte potvory a případně zabijíte ostatní hráče. Můžete mít skupinu až 3 hráčů dohromady, nevím proč tam nejsou 4, to by mi přišlo lepší, ale dejme tomu. A princip je takovej, že když zemřete, tak ztratíte úplně všechen loot. A vaším cílem je teda nazbírat co nejvíc lootu, zabít co nejvíc potvor, případně i hráčů a extrahovat, čili dostat se pryč z té mapy pomocí portálu. Rovnou se do toho pustíme. První si samozřejmě musíme vytvořit charakter. A dopředu se omlouvám za pravděpodobně horší kvalitu toho videa, protože OBS z nějakého důvodu už nepodporuje záznam hry, nebo u mýho počítače nepodporuje záznam hry, protože záznam hry prostě nic neukazuje, takže to mám přes Windows Capture. Ještě úplně nevím, jaký to bude mít efekt, možná to bude trochu kostrbatější, uvidíme. Ale u výběru postav si vybíráme klasu a rasu. Máme tady lidi, kteří mají bonus, že unesou víc lootu, a první klasu máme fightera, což je takový hodně pomalý tanker, má poměrně silný útoky, ale extrémně pomalý. A hlavně jeho rychlost chůze je pomalá. Jeho hlavní rolí v podstatě je, aby na něj útočili ostatní nepřátelé. A musí vydržet co nejdýl, během čehož vlastně na ty nepřátelé útočí ostatní členové týmu. Máme tady jeho statistiky, plusy a minusy toho charakteru. Může ovládat většinu zbraní, dostává se dobře skrz nepřátelské linie díky jeho skillům. Máme tady klasicky Qčko, Ečko a nějaký pasivní. Rollint je hodně dobrý, když dáte Qčko, tak se vlastně roztočíte se svojí obouručkou. Negativum ale je, že to Qčko může být blokovaný, což se mi často stávalo PvPčku proti lidím, který opravdu uměli hrát. Že vás buď s tím kvéčkem prostě odhodí pryč, anebo vám to přímo bloknou. A je extrémně slabý proti nepřátelům, co mají útok na dálku, hlavně proti mágům. Když se teda k ním nedostanete tím chargem Ečkovým a nepokusíte se je rozsekat hned, jak budete mít příležitost. Taky se mi stávalo, že jsme byli ve skupinách jenom fighterů proti mágům a absolutně jsme neměli šanci se k ním vůbec nějak dostat. A zbraně, který využívá, jednoručky i obouručky. V podstatě všechny zbraně. Krom těch magických. A pak tady máme ještě naše staty. A každý stat zvyšuje něco jiného. Máme tady sílu, která zvyšuje fyzický damage, fyzické poškození, dexterity, obratnost, což zvyšuje šanci na kritický zásah a rychlost pohybu. Stamina, která zvyšuje maximální život a ostatní odolnosti. Inteligence, která zvedá elementární damage, to je hlavně pro mágy. Vůli, která zvedá skill damage, to je to Qčko, Ečko. Fate, víra, což zvedá účinnost štítu a healování. Jelikož jsme ve 21. století, bohužel, tak tady není rozdělení na male a female, ale body type A, body type B. Nebo asi by to měly být ženský to Bčko, technicky vzato. Ale další charakter máme Priesta. To je podpůrný charakter, který hlavně léčí ostatní hráče. A úplně solování s ním není doporučený.
Zajímavost u těch mágů je, že nemají jenom tu svoji magickou hůl, ale jako druhý set zbraní můžou používat jednoručku a orb. Což ten orb vám vlastně dává nějakou speciální sílu na tu jednoručku a slouží taky jako štít. Je to super team healer, ale sám o sobě je dost slabý v bitvě. Pak tady máme Rouga, to je takový zloděj lomeno zabiják. Má rychlý útoky, ale sám nevydrží moc dlouho boj. Je hodně rychlej, má nízký životy a obranu. A v podstatě se hodí na takový hit and run taktiky, kdy se vynoříte ze stínu, bodnete někoho dozad, utečete. Zase ho oběhnete, bodnete ho dozad a zase utečete. Hodně jsem viděl rougy využívat kuše a útoky ze zálohy. Jako posledního humána tady máme Pyromancera. To je magič, který má hodně silný magický útoky. Je tady zejména využitelný na boj na dálku, na boj zblízka v podstatě hned umře. Pokud nejste fakt hodně dobrý ve využití toho meče a orbu. A kástí firebally. Dále tady máme skeletony, nemrtví. A jako prvního zástupce máme Death Knighta, rytíř smrti. Nemrtví na rozdíl od lidských mágů nepoužívají manu, ale takzvanou soul energy, energii duší, kterou získávají z mrtvých nepřátel. Takže nemáte klasicky elíky, který byste mohli využívat, ale prostě musíte zabíjet nepřátele, abyste mohli využívat svoje ability. A Death Knight je v podstatě taková ideální kombinace mezi warriorem, válečníkem a magičem. Na kvěčku má auru, která zpomaluje nepřátelé a užírá jim životy. A na Ečku má Grasp of Grave, což je ruka, která přitáhne nějakýho nepřítele k vám. Tohle vám může buď velice hodně pomoct, anebo vás rovnou zabít, protože když si přitáhnete fightera a ten dá kvěčko, tak vás rovnou instakillne, když si nedáte pozor. Takže tohle využívat s opatrností. Může to být dobrý na přitahování mágů třeba, to jako jo. Jako druhýho nemrtvýho tady máme Cryomancera, to je alternativa lidskýho Pyromancera, akorát že využívá ledový kouzla a místo many má teda soul energy. Taky musí zabíjet nepřátelé, aby si mohl doplňovat tu energii na spely. A taková výhoda a zároveň nevýhoda je, že má AOE útoky, útoky na určitou oblast. Takže v té dané oblasti může poškodit hodně nepřátel, ale nepřátelé můžou z té oblasti zdrhnout. A úplně se tomu spelu vyhnout. A pak tady máme elfy. Elfové mají zase tu speciální abilitu, že se můžou schovat a být v podstatě neviditelný a healovat se přitom. Prvního tady máme Swordmastera, což je taky něco jako fighter a rogue dohromady. Je hodně dobrý na zabíjení cápků s útokama na dálku, jako jsou třeba mágové. Je docela dobrý i na melee útoky. Ale může používat v podstatě jenom jednoručky. Nebo respektive ostatní věci pro něj nejsou moc výhodný, protože na to nemá skilly. Stejně tak, jako fighter by měl spíš využívat obouručku, protože jenom na obouručky má skilly. A jako poslední máme druida, což je elfský kouzelník, který se spíš spoléhá na ty svoje spely, než na cokoliv jinýho. V podstatě se vším ostatním je úplně k ničemu a hned byste ho zabili. Ale kvěčkem se může přeměnit na pantera, rozsekat vás a Ečkem může házet Force of Nature, což jsou takový enti, který vylezou ze země a mlátí nepřátelé okolo.
Můžeme si ukázat Death Knighta v nějaký bitvě a pak třeba nějakýho magiče. Abyste viděli konkrétně, jak se ty dvě klásy liší. Můžeme si vybrat hairstyle, ta customizace u těch nevrtvejch je o dost nižší než u těch lidských charakterů nebo u těch elfů. Můžeme si tady vybrat ještě tetování. Že zase na druhou stranu, co byste úplně chtěli customizovat na lepce. Tak a vyberme si jméno. Tohle jméno už možná mám, jo. Tak. Takhle. Duke of Darko. Takže budeme sloužit bohyni z Koranu. A teď už jsme konečně v tom camp screenu. Pravo nahoře vidíme, kolik máme peněz. Goldy jsou ta základní měna, kterou tady využíváme na kupování různých předmětů, zbraní a na to, aby jsme obchodovali s ostatníma hráčema. Moonstony, to je taková speciální měna za reální peníze, ale ačkoliv je ta hra free, je zdarma, tak jsem zatím nevypozoroval, že by mě to nějak nutilo ty Moonstony využívat nebo si něco kupovat. Takže to není pay to win, což je super. A pak tady máme itemy jako jsou rudy. White Iron, Ilmenite Ore a Refined Steel Ore. Rudy podle vzácnosti. A z těch rud potom kraftíme naše předměty. Můžeme si tady vyrobit vlastní zbraně a armory. A za Mithril Tokeny si zase kupujeme ty armory. Buď můžete využít orejčka, anebo ty Mithril Tokeny. Levo dole tady máme chat, pak tady máme naší stežku. Ta nám zobrazuje všechny věci, co máme tady v inventáři hlavním. Což je inventář, který je společný pro všechny vaše charaktery, pro všechny vaše postavy. Můžeme si tady nastavit Qčko, Ečko, pokud má ten charakter na výběr. Naše konkrétní statistiky u toho charakteru. A staty, jako je síla, obratnost, stamina a tak dál. Ti, co svítěj, tak mají nějaký bonusový pasivní efekt. Jediný, co tady nemá pasivku, je víra u našeho Death Knighta. Protože ten v podstatě vyžaduje úplně všechny ty staty. Tady třeba když budeme mít sílu na 54, tak se nám aktivuje Grim Harvest, což nám bude generovat tu energii duší, když praštíme nepřítele. A tady vpravo je inventář našeho charakteru. Tohle všechno ztratíme, když ve hře umřeme. Ale obnoví se vám to zase do takovéhohle stavu, kdy budete mít úplně všechno akorát v té nejhorší možné kvalitě. Takže nepůjdete do té bitvy úplně s pěstma jenom. Ať se stane cokoliv. A pak tady máme appearance a můžeme si různě tady dávat kosmetiky. To je dokonce něco jako kill effect, zajímavé. Do tohohle jsem úplně neles, protože mě to moc nezajímá. Vpravo pak tady máme okýnko naší skupiny, jak jsem říkal, můžeme tady mít tým třech lidí a výběr hry. Vlevo nahoře pak máme okýnko menu, naše maily, leaderboardy, guidy a pak tady máme jednotlivý ty obchodníky, dalo by se říct. Heirloom, tu tady máme trpoše, který nám může dávat tyhle ty orečka, když budeme rozbíjet předměty, které jsme nazbírali. Nemůžeme rozbíjet ty předměty, které máme úplně ze začátku, protože ty nemají žádnou kvalitu.
musíme získat věci aspoň se základní kvalitou. No a potom si tady můžeme craftit různé předměty, jako třeba tadyhle meče. Nejdřív je musíme odemknout za nějaký orečka, který nazbíráme tím rozbíjením předmětů, který najdeme. A pak když už je máme odemčený, tak je můžeme koupit buď za Mithril Token, anebo za dva tady Illuminate Ory. Navíc ještě můžeme upgradeovat, ale na to ještě nemám dostatek Illuminate Oru. Jak vidíte, tenhle ten meč mi dá 159 damage, což není o moc vyšší než ten úplně nejhorší meč, co máme, ale dodává mi to víc síly, víc vlastně bonusu k damage a 100% XP gainu, takže bych si to mohl vzít, craftnu si to, abych rychle naleveloval tenhle ten charakter. A pak tady máme samozřejmě i armory a accessories, jako jsou náhrdelníky a prstýnky. Takže to si můžu rovnou taky vzít, to mi taky dá bonusový XPčka a elemental resistance. Jako dalšího tady máme alchemistu. Zde si můžeme craftit healing potiony, tak je vždycky 3. A ty craftíme z life essenceu, což je úplně taková základní věc, kterou získáváme jako loot na mapě, když zabijeme nepřátele. Kliknu si a můžu si to dát do quick slotu, abych měl healovací potiony. Pak tady jsou mana potiony, ty za tenhle ten charakter nepotřebuju, protože nemrtví nevyužívají manu. A bandáže, taky můžu vycraftit. Rozdíl mezi healing potionem a bandáží je ten, že healing potion vás healuje po nějakou dobu, ne okamžitě. A na druhou stranu bandáž zase trvá díl, než ji použijete, ale healne vás v podstatě okamžitě. A pak tady máme různé speciální flašky, jako vrhací, ohnivý flašky, bleskový flašky. Takhle to je. Kamenná bariéra a smoke screen. A co nejvíc využívám je Flask of Shielding. To vám dá v podstatě takovou sekundární obranu. Udělá to štít okolo vašeho healthbaru. Pak tady máme merchanta. Zde můžeme nakupovat a prodávat věci, které najdeme. Vidíte, máme tady healing potion za 5 kilo, což si úplně nevyplatí, je lepší to vyrábět u toho alchemisty. A zároveň, když najdete něco vzácnějšího, co má kvalitu nad tu bílou, na ten basic, tak je lepší to prodat tadyhle v tradu, na marketu, kde to kupují hráči, než tady, protože tady získáte úplně minimální hodnotu. Já můžu zahodit tohleto a vzít si místo toho kuši, to bude asi lepší. A máme zdarma nějaký Mithril Dicey. To je fajné. Mithril Dice vlastně funguje tím způsobem, já musím vyjít z merchanta, abych to neprodal omylem. Když si na to kliknu shiftem a pravým tlačítkem, tak mi to vlastně takhle označí jeden slot. No a ten slot je potom chráněný, aby nestratíte ten předmět v tom slotu. Dobrý je, že ten Mithril Dice vám chrání úplně náhodný sloty, vy si nemůžete vybrat, co bude bránit. Ale když už takhle mám chráněný slot, tak si můžu vzít lepší ringoš, který vládne všeckým. Pak tady máme camp, to je tahle ta základní obrazovka, trade, kde můžeme nakupovat od ostatních hráčů. Můžeme si to tady rozdělit podle klas, podle typů a podle třeba rarity. A potom si to nakoupit. Zároveň tady můžeme prodávat ty předměty. Jak vidíte, když bych ten ringoš prodal normálně tady merchantovi, tak je za 21 goldů. Když bych ho prodal na marketu, tak tam je cena 2750. Na neštěstí jsem po dlouhou dobu nevěděl, že tady tenhle ten trade je a prodával jsem dost
vzácný předměty merchantovi, takže jsem z toho získával ani ne čtvrtinu té reální hodnoty, co to mělo. Takže na to bacha, o který máme moje nákupy a aukce. Aukci to funguje prostě jako aukce, někdo tam hodí nějaký vzácný předmět, dá základní hodnotu a ostatní hráči přidávají a ten, kdo zaplatí nejvíc, to získá. No to, abyste mohli dávat předměty do aukce, ale potřebujete Auction House Privilege. Což si musíte koupit tadyhle právě na storu. Za 400 Moonstoneů. A pak tady máme questy. Mohl jsem si vzít Rouga, protože teď je zrovna horoskop na Rouga. Abyste za něj plnili úkoly a získávali speciální odměny. Denní questy. Tady mám, že mám otevřít 10 čestek za lidský charakter, otevřít 10 čestek obecně a zabít 10 monster za Kryomancera. Takže s tímhletím charakterem nesplním ani jeden daily quest. A pak tady máme týdenní questy a sezónní questy. To by bylo všecko k vysvětlení menu, už se můžeme pustit rovnou do hry. Mám tady samozřejmě nastavenou Evropu, když si klikneme, tak si můžeme vybrat herní styl. Základ je Clausel Castle, máme tady casual, což znamená, že máte 15 minut na to, abyste běhali po té mapě, zabíjeli hráče, sbírali loot, zabíjeli potvory a utekli skrz portál. Když to do těch 15 minut nedokážete a neutečete, tak jste instantně mrtví. Pak je tady Classic, kde je Magic Corrosion, což je v podstatě sféra smrti. Jste na té mapě a postupem času se prostě začne uzavírat zóna v uvozovkách, která vás nezabije okamžitě, ale postupně vám bude vysávat život a v té zóně se potom budou spawnovat kvanta nepřátel. A zároveň, abyste se dostali do toho Classic modu, tak už potřebujete nějaký gear score, čili nemůžete tam jít jako úplný žebráci, jenom s tím vybavením, který vám to dá do začátku. Ale už musíte mít aspoň něco zeleného. A pak tady máme Sinner's End, což je i na casual o dost těžší mapa. S horšíma mobkama, PvE nepřátelama. A už se začátku je tam Magic Corrosion, čili ta zóna se uzavírá. Zároveň Sinner's End má ještě druhou úroveň v uvozovkách, kdy projdete červeným portálem. Na místo modrým, abyste utekli, a dostanete se do takový druhý úrovně. A na klasik tady už musíte mít G-score 9. Pak tady máme Mithril Order, kdy hrajete za takový speciální klasy a nestrácíte tam vybavení. Training Room a Custom Game, kde je v podstatě jenom PvPčko. V competitive modech je zatím jenom Team Deathmatch, který mě taky docela baví. 3v3 a dostanete tam všechno vybavení hned do začátku a nestrácíte vybavení, když umřete. Alternativně taky můžeme zapnout Challenger Mode, což znamená, že vás to bude házet do her nehledě na to, jak početná je vaše skupina. I jako solo hráč se teda můžu připojit do her, kde jsou skupiny po třech třeba. Což je dobrý, když to nehraje zrovna moc lidí, ale vy se chcete rychle připojit, ale zatím jsem neměl vůbec žádný problém se připojit do hry. No ale rovnou bychom se mohli hodit do Clausel Castle casual jako první a pak můžeme dát třeba PvPčko nějaký. Aby jsme konečně taky něco zahráli. Spavnuli jsme se někde na mapě. A jak vidíte, tadyhle dole v tom hotbaru máme naši primární zbraň, naši sekundární zbraň. Tadyhle, jelikož jsem nemrtvej, tak jedna část je život a jedna část je soul energy.
moje Q abilita, moje E abilita a weak sloty. Mám tady zatím na Gčku nastavenou pochodeň a mám tadyhle ty podpůrný elíky a předměty. Vlevo nahoře vidíme, že mám minimapuku a nahoře mám kompas. Tak. Pomluvil jsem se tady na nějaký rokly, to je úžasné. Hra je hodně tmavá a je to právě i takhle myšleno, že občas musíte použít tu pochodeň. Takže doufám, že vůbec něco bude na tom videu vidět. A tady máme prvního nepřítele. Nemůžu tady hodit pochodeň, protože předpokládám, že by mi zhasla v té vodě. Tak. První mrtvej. A mám tady bonusový elík, který můžu využít. Akorát teďka. Vlastně během té jedné hry. Že mi to dá zvýšený critical strike, to je super. Hlavní věc, na kterou jsem si musel tak nějak zvyknout, je, že všechno tady hrozně trvá. Ty útoky jsou strašně pomalý, looting je strašně pomalej a pohyb většiny postav je taky šíleně pomalej. To je v určitých částech až mind-numbing. Tak. A tadyhle to je vlastně Soul Magic, co z něj vypadává. Já ale zatím Soul Magic nepotřebuju, protože jsem nevyužil žádný skill a tadyhle Gobo zkuší, takže toho taky sundáme. No, zatím to nevypadá, že měli nějaký dobrý loot. Mám pocit, že jsem někoho viděl běhat tady nade mnou. A tadyhle máme minibose. Tomu bych se rád zatím vyhnul, když si mě všimnul a... Takhle. Jau. Ne. Musím se odsad nějak dostat. A tady je loot. A sakra. Dobrý, utíkal jsem před bosem a potkal jsem něco daleko horšího. To byl vlkodlák, který mě mohl rozsekat na pár ran, jau. A jde po mě dokonce hráč, no to je fakt super. Utečuju jednomu parchantovi a zabije mě další. Není tady fall damage? Já ho zkusím nahnat na toho vlkodlaka, jestli mě bude sledovat, ne? A vypadá to, že o tom vlkodlakovi ví. Damage reduction. Pěkné, pěkné. Pumpujeme se. Mohl bych si dát shield, než do něj naběhnu. On je někde tady nahoře. Jo. Sakra. Uvidíme, jestli tady rovnou chcípnu. To mi dal. Sakra, oni jsou dva? No, tak takhle to mohlo taky skončit, no. Z nějakého důvodu na mě zaútočili dva hráči, když jsem tady měl být solo.
A pak tady můžeme ještě sledovat ostatní hráče, spektátit. Jestli se dostanou pryč nebo ne. Aha. On měl jeden health? Mně to ani není vidět, že má nějaký healthy. 10 HPček měl, no tak to je fakt úžasné, jo. On mě tam bambuznuli, protože tenhle ten zdrhnul, mezi tím mě napadnul ten druhý, ten mě sundal a tadyhle ten byl skoro mrtvej, když jsem na něj zaútočil. A nějakým způsobem se mu podařilo zabít i toho druhého nemrtvýho, tak to je fajn. Tak jo, necháme je tam. Tady jsme za to nějaký XPčka. A můžeme si vyměnit charakter. Můžeme vzít svého humána. Takhle jsem vlastně ještě ani neprodal věci, co jsem vzal z posledního ranu. To nemá v podstatě smysl prodávat ty úplně základní předměty, jenom ten loot, co jste nazbírali. To ostatní je spíš na skrepnutí, když to nepotřebujete na nějakým jiným charakteru. Tohle to rozbiju. A tohle si nechám. To by bylo dobrý na magiče. Teď mám akorát healovací předměty a... Nevím, proč jsem u sebe měl tenhle ten longsword. Můžeme si ukázat ještě PvP fight. To je docela fajné. Akorát ze sebe sundám úplně všecko, hodím si to do steše. Protože v PvPčku všechny předměty dostanete. Jenom si nemůžu sundat ten poslední obouručák, protože minimálně nějakou zbraň musíte u sebe mít, aby vás to pustil do hry. Uvidíme, jestli budeme mít štěstí a bude to aspoň trochu vybalancovaný. Tak. No, všichni teďka hrajou za rogy, jasně. Vybereme si tady nějaký předměty. Cíle je asi tak to hlavní, co potřebuju. Můžeme tady mít i palcáty. Já si vezmu mečunk. Kdo dřív přijde, ten má nejlepší loot. To jsem nechtěl. Nevím, proč to nikdy nedají zpátky do té bedny. Mě akorát překáží. Kde mám armory? Tady. A botky. Tak. Full loot. Heliky nejsou povoleny. Jediný způsob, jak byste se tady mohli healovat, je vzít shrine. A nebo mít prísta. Tak. Jestli teda vůbec budou ty ostatní hrát teda, no jo, dobrý. Moje klasická taktika je prostě na sebe nabrat všechny nepřátele. Zatímco ostatní jim budou dávat damage. Tak. Wow.
Vy zpátky! Tak na nic, no. Úplně nemělo smysl jako se tam nechat zabít, ale dobře. As you wish. Au. To jsme měli ustoupit, hned tak jsme všichni měli jako 10 HPček, ale dobře. 3-1, no tak to je super začátek. Jak říkám, ty knighti jsou strašně pomalí. Jo, přesně tohle jsem myslel, tím, že vás prostě odhodí. Tenhle ten sápek je neviditelný, myslíš si, že ho nevidím? A vezmeme si dílovadlo. Ostatní z mýho týmu asi úplně neřešej, jestli umřou nebo ne. A než se k němu vůbec dostanu, tak on prostě umře. A, to mě stanul, super. Help. So. Využívá štít. Dead. Takže do toho nevlezu. Ale ty štíty nejsou 100%, i když má ten štít, tak vás někdo může sundat. Hezky. Teď jsem se netrefil ani jednou, úžasné. No tak, tam musela být už skoro mrtvá, jsem si nevšiml jejich healthů. Ale v podstatě platí jako u všech multiplayerových her. Když ta skupina nějak spolupracuje, tak máte absolutní výhru proti skupině, která spolu nespolupracuje. Což je naprosto logický. Když tam budete rašovat jak pitomci po jednom, aby vás tam skupina 3 rozsekala, tak je naprosto jasný, že umřete. A prohrajete. Au. No tak tohle bylo hezký. Absolutně nevím, jak se mi podařilo ho nezabít. Ale vypadá to, že jsme je vypnuli. Jenže útočit na ně na jejich spawnu je naprostá sebevražda, protože na chvíli mají spawn protection. Ale když do toho jde celý tým, tak prostě nezmůžete nic, no musíte. Musíte do toho vlíct taky. A nebo být zas babělce. On tady měl právě spawn protection. Au. Co to? No, není úplně nejlepší hra, kterou jsem kdy hrál. Když jsem to zkoušel natáčet poprvé, tak jsme vyhráli 19-3.
Což... Tohle na to úplně nevypadá, no. Teď jsme jít. Moc brzo. A backstep. Daleko lepší by bylo, kdyby jsme s nima bojovali tam uprostřed, no, než... ...ne prostě nahnat na jejich spawn a potom tam chcípat kvůli spawn protectionu. Ale co se dá dělat? Hlavně teda dobrý by bylo... ...být aspoň spojený, no, teď asi jeden z týmu lívnul. To je taky paráda. Co je? Jo. Osmnáct čtyři, no tak ne úplně best hra. Kánečko 1, což je fajn na fightera. No a na závěr bychom ještě mohli dát Sinner's End. Na to se ale vybavím trošku líp. Protože to bude složitější. Zatím mám za sebou dvě prohry, to je úžasné. A jo. Občas vás to ze začátku, když není dostatek hráčů, dá takhle do arény, abyste zjistili, s kým vlastně hrajete. Dvanáct lidí tam je. A dokonce můžete čeknout jejich inventář. Tak to je hodně zajímavé. Zatím se mi mockrát nestalo, že bych byl v této aréně, protože většinou to šlo v podstatě hned. Bylo by ironii, kdyby se mi podařilo dostat z téhle mapy, ale z té casual jsem se vůbec nedostal. Tak. 9-8, 8-4 horší. Tam někdo běžel po té chodbě. A to je jenom Kostě. Ne. Co uděláš teď? Headbang na mě, ok. Peníze. Ať to máme aspoň něco. Hello. Mimochodem jde to exploitovat tím, že budete zabíjet nepřátelé skrz dveře. Jsem zjistil. Na jednom streamu. Takže tady můžeme mlátit skrz dveře jako v dřívějších verzích skamů. Bacha na něj. Wow. Tak. Proč vždycky do té bedny raději praštím, to brzo pravděpodobně zjistíte. Když se do té hry pustíte, a co pak to tady má? Blessing of Energy. To pravděpodobně já nebudu potřebovat, ale...
Jo, proč mám vybavený magický elík na místo Jivu? Dobrá taktika je zatím prostě brát všechno a potom si to nějak přehážete. Že byste našli něco vzácnějšího náhodou. Tum, 9-5. Ještě jsme tady ale nenašli ty naprosto nejotravnější nepřátelé, což jsou lítající šmejdi. Tak. Jako netopíři a podobný hajzly. Oj, oj, oj. No taky mimo to... Jau. Funguje to obou straně, ale... A jak vidíte, nepřátelé nedokážou projít dveřma, neumějí je otevírat. Že se takhle před nima můžete schovat. Většina tadyhle těch kravin na zemi nemá vůbec žádnou hodnotu. Má hodnotu 10. Už je lepší brát spíš to zlato ze země. Tak. Tyhle ty ohavný hořící parchanty, samozřejmě, že jsem se netrefil. Tak, esence. Potom využijeme na ty elíky. Mohl bych taky za sebou jako trošku inteligentní člověk zavírat dveře, aby o mě nevěděli všichni hráči. Pojď. Kat. A to je klasická čestka. No, go boss! Au. To je dobře posazený gubos, když ho nemůžu zabít, protože je za dveřma. Tak. Konečně něco cenného. A modrý portály jsou samozřejmě portály, kterými se můžete dostat pryč. A ten červený je zase portál, kterým se dostanete do té druhé úrovně. 7-8, 8-7. Pojď.
No. A sakra. Pět, devět, osm, to bylo lepší. Bonusový elík. Můžete rovnou vypít, protože jsou stejně aktivní, akorát... What the... Tady v tom jednom dungeonu. Všechny tyhle ty speciální elíky, které vám dávají třeba critical strike nebo healování postupem času. Tak, to je to. No? No tak teď musím ven. Teď se musím dostat živej ven, protože jsem dostal fragment legendárního armoru. A jako co, odkaď furt padáte, vy? Hovada. Devět, pět, osm, osm. Už zavírá sezóna, ale snad by se tady měl otevřít vchod, jo aha. Vchod k portálu. Mě to za chvíli začne zabíjet. Ale tady někde je portál. Jo. Mám bonusový stat. Hero, motherfuckers. Osm, deset. No a jelikož s tímhle v mém inventáři bych opravdu nerad umřel. A! Toto... Co to bylo? No nevím, možná mě hitnul nějaký hráč a zdrhnul, ale... Radši to lívnem. Jeden zkouší své štěstí, tohle byl jeden z důvodů, proč do těch beden vždycky praštím. To je ale hovadu. Je zajímavé, že se taky můžete dívat do jejich inventářů, když je spektátíte. OK, ale líbneme to. Už to máme tak nějak na hodinku, takže... To je ideál, dokonce jsme splnili nějaký questy. Jenom ne za Cryomancera teda, protože toho jsem nepoužíval. A mám Crown Fragment. A můžu si rovnou unlocknout korunku.
Paráda. Legendární armor piece a taky do toho můžete nahodit nějaký bonusy za ty orečka. Tady už akorát prodám. Základní věci, tohle to zase skrepnu. Nebo si prostě dám skrep úplně všeho. Automatiku. A ostatní si hodím do steše. Takže tak. To bylo všechno, co jsem chtěl předvíst k současné verzi Dungeonbornu. Určitě to stojí za to, je to zdarma, takže byste to měli zkusit. Sice moje výkony nebyly úplně nějak oslňující, ale paradoxně jsme se dostali živí z té nejtěžší hry. A na tom PvBčku jsme prohráli spíš kvůli tomu, že jsme je kempili na spavnu, no, což není úplně výhodná věc. Ale hej. Jestli se vám video líbilo, dejte like, jestli ne, dejte dislike a možná se uvidíme u skrytýho drahokamu na Dungeonborn, až to někdy vyjde z Early Accessu, uvidíme, co do toho ještě přidají. Teoreticky by mohli přidat ještě nějaký mapky a tadyhle v kompetitivu vypadá, že taky budou něco přidávat. Tak jo, díky za sledování a u příštího spotlightu, tutoriálu, skrytýho drahokamu nebo streamu, zdar.